Já jsem si je tam také na čárku, to světlo. To vidíte, ne? A zase tím takovým tím štětcem plochy to krásně roztupu. Zastracena. Zase stejný pohyby, jo. Ťukáme, ťukáme, ťukáme. Já jsem si je tam také na čárku, to světlo. To vidíte, ne? A zase tím takovým tím štětcem plochy to krásně roztupu. Zastracena. Zase stejný pohyby, jo. Ťukáme, ťukáme, ťukáme.